Ahoj děti, podíváme se na stranu 31, cvičení 1, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy k zadání, vytvořte další úkoly a vyřešte je. Tak o co tady půjde? V úlu žije v letním období přibližně 50 tisíc včel a v zimním období přibližně 20 tisíc včel. Úloha A. V kolika úlech by žil 1 milion včel v létě? Takže úloha A. Tak vezmeme všechny ty včeličky. 1 milion včel. A teďka víme, že v úlu žije v letním období, čili v létě, přibližně 50 tisíc včel. No takže je rozdělíme to po 50 tisících. Vždycky No, a 1 milion děleno 50 tisíci, tak to teda tady je technul nějak moc. Takže tady jsou čtyři, já si je vemu pryč. Tady jsou taky čtyři, taky je vemu pryč. Takže 1 milion děleno 50 tisíci je, je vlastně jako 100 děleno 5, a to je 10 děleno 5, 2 a 0 k tomu. Rovná se 20. Takže v létě těch milion včeliček žije přibližně ve 20 úlech. Žil ve 20 úlech. Výborně. Tak teď jsem počítal. Já vypočítali jsme Ačko a Bčko. Zkuste vypočítat vy, takže si na chvíli přerušte video a za chvíli se podíváme na řešení. Tak jak se vám dařilo? Co jste měli počítat? Bčko. V kolika úlech by přezimoval 1 milion včel. To znamená, přezimoval, dívám se do zimního období a tam přezimuje v jednom úle už jenom 20 tisíc včel. Takže vlastně to samé, ten 1 milion jste dělili teďka 20 tisíci, pokrátili jste to jako já 4 nuly pryč, takže vám vyšel příklad 100 děleno dvěma a to se rovná 50. No a čili 1 milion včel by přezimoval v 50 úlech další úkoly a vyřešte tak třeba obráceně. V kolika úlech žije v létě, nebo kolik včel, obráceně, kolik včel žije v létě v deseti úlech. A nebo kolik včel žije v zimě v deseti úlech? Zase obráceně, zkuste to vyřešit.